Dobrý večer. Právě jsme vysvětlili posledního utkání historicky nejdelšího, celkem pětidenního turnaje BMX Cup 2014, které skončilo vítězstvím HC Energie Karlovy Vary. Keca. 4-1. Vy, co jste sledovali celý průběh turnaje, mi dáte jistě za pravdu, že všechna utkání měla vynikající kvalitu, i přesto, že týmy jsou momentálně ve fázi přípravy na novou sezónu. Ještě dříve, než přijdeme k vydání věcných cen, musím poděkovat našim partnerům, kteří tento turnaj dlouhodobě podporují. Generální partner turnaje celého projektu MHR Karlových Varech je společnost BMX SRO a touto cestou jí patří obrovské poděkování. Dalšími partnery, kteří dlouhodobě podporují ne tento, ale i další mládežnické turnaje, jsou společnost Motorblast, která věnuje poháry a věcné ceny, a společnost Allsport, Hockey Shop, prodejna s hokejovými potřebami a distributor značky Power Night. Její spolupráce se také velmi vážná. A nyní přejdeme k oznámení celkového pořadí týmu turnaje BMX Cup 2014 a ocenění nejúžitečnějších hráčů obou týmů. Na pátém místě se zmístilo mužstvo Piráti Komotor s celkovým počtem 3 body. Na čtvrtém místě Red Bull Salzburg s celkovým počtem 5 bodů. Třetí místo a pomyslnou bronzovou medaili získalo mužstvo HC Vítkovice Steel s celkovým počtem 6 bodů. Druhé místo nakonec vybojoval domácí tým HC Energie Karlovy Vary a 6 bodů. A celkovým vítězem, jak už všichni jistě víte, se stalo mužstvo SKA 1936 San Petersburg, které ve včerejší útraté bitvě nakonec porazilo domácí delegáce Energie 3-2 a vybojovalo se tak předčasně putovní pohár do Mexika 2014. Gratulujeme. Vzhledem k tomu, že se jistá ráno, že odcestovala další utkání do ligy, předání poháru a ceny pro nejúžitečnějšího hráče proběhlo včera bezprostředně po skončení utkání s Energií. A nyní mi dovolte přivítat na ledě hlavního trenéra mládeže HC Energie, pana Jiřího Ryžuka, který předá ceny hráčům obou týmů. Nejúžitečnějším hráčem týmu Piráti Komotor se za celý průběh turnaje BMX Cup 2014 stává hráč číslo 11, útočník Martin Štoviček. A nejúžitečnějším hráčem HC Energie se za celý průběh turnaje stává hráč číslo 83, brankář Jakub Krček. Jak už bylo řečeno, hráči obdrželi splněný punkt od pana Lana Modla a voucher na nákup nebo věcnou cenu od společnosti Allsport. Na nás.